Ahoj a dobrý den vám všem, co sledujete v sociálních sítích profily Realitního týdne. Naším dnešním hostem je pan Jan Borůvka, generální sekretář Asociace realitních kanceláří České republiky. Vítejte v Realitním týdnu. Děkuji za pozvání, dobrý den všem. V letošním roce si připomínáme 30 let výročí od založení asociace. To máte pravdu, ano, všude to hlásíme a jsme na to hrdí. Gratulujeme za Realitní týden. Před těmi 30 lety, jaký byly začátky budování asociace? No to je celkem těžká odpověď, nebo těžká jednoduchá odpověď, protože samozřejmě dá se říct na jednu stranu, že byly snadné, protože ta doba tehdy byla skutečně taková horentní. Já si pamatuju takovou situaci z té doby, kdy jsme začali rozbíhat samozřejmě i takový trošku marketing na to, aby se o nás začalo vědět. A domluvili jsme se tehdy s Českou televizí, že uděláme seriál na téma realitní kanceláře, reality. Tehdy se jmenovalo, tuším, Reality reálně. A tehdy televize dělala anketu mezi lidmi, ptali se, víte, co to je realitní kancelář? A já vám můžu říct, že 90% lidí řeklo, že neví. Uhum. Netušili lidi, co to je realitní kancelář, protože tady bylo 40 let vákuum a to, ten pojem realitní kancelář znali jenom staří lidé z doby před válkou. Takže ta doba, když se ptáte, jaká byla doba, byla zajímavá, protože jsme začínali všechno úplně od nuly. Co předcházelo činnosti realitním kancelářím? Byl tady za toho socialismu nějaký trh, nějaký prostředí, to byly ty domovní správy okresní, nebo nějaký bytový fond při městském úřadu někde, při radnici? To je zajímavá otázka, protože já si myslím, že to, o čem vy vlastně mluvíte, to z realitní činností až tak moc nesouvisí, to je správa nemovitostí, dejme tomu z toho našeho dnešního úhlu pohledu, či když se vezmeme takové ty bytové správy, tak to byla spíš správní situace, nebo záležitost správy. Tehdy to vlastnictví bylo velmi omezeno, že jo, to asi všichni vědí, k tomu se nemá cenu vracet, ale každopádně, jestli existoval nějaký, řekněme, v úvozovkách realitní obchod, tak maximálně s chatama, že si lidi prostě kupovali nějakou chalupu, chatu, známe chalupáře seriál, že jo, to asi zná každý i dneska, protože se neustále točí dokola, protože to je docela nakonec zábavné a legrace, ale to bych řekl, byl takový jediný opravdu realitní obchod, jinak oficiálně nebyl možný vůbec a neoficiálně probíhal tímto způsobem. No. V současné době má asociace kolik členů? No, ono to je takové, vždycky taková standardní otázka zase, s nestandardní odpovědí. Členů jako takových máme plus minus ke 400, ale je to o tom, že naše členství je rozděleno do různých skupin a naším členem je například i franchisová společnost, nebo jsou franchisové společnosti a jestliže za nějakou franchisovou společnost máme třeba 100 členů, tak v lidském potenciálu to je třeba 1500 lidí. Čili my počítáme členy pouze ty, co jsou jakoby kanceláře, i když to může být i jedno mužná kancelář. Uh-huh. Ale na druhou stranu i fyzické osoby někdy mají kancelář, po kterou se skrývá třeba 10 lidí. Uhum. Takže 400, ale může to být v počtu třeba 5000 lidí, nevím tomu. Tak tedy asociace sdružuje ten profesní hlas v jednu sílu? No snažíme se o to. Samozřejmě profesní hlas, když budete s každým zvlášť mluvit, tak ne vždycky se úplně všichni na všem zhodnou. Že jo? Takže my se snažíme, jak si tu zhodu nalézt, zejména v těch věcech, které se týkají realitní činnosti v rámci třeba legislativy, že hledáme vždycky cesty, jak prostě lidem usnadnit nebo tu práci nějakým způsobem dostat do nějakých kolejí. Dneska se často mluví samozřejmě o zákonu o realitním zprostředkování, to je jedna z kolejí, které jsme se chtěli dostat. Trvalo nám to dost dlouho, ale myslím si, že nešlo až tak o to, že by to trvalo nám, ale bohužel nebyla jaksi ta politicko-občanská poptávka taková, aby prostě naše volání bylo vždycky vyslyšeno. Čili kamkoliv jsme se dostali, řekněme, na nejvyšší místa, tak to podměsky spadlo. Až najednou začala ta poptávka být. Uh-huh. I když takovým
v takovém gardu, v takovém hlase, který si nám až tak moc nelíbil, protože se řekl prostě zamezíme okrádání spotřebitele, tak to podle mého soudu nikdy nebylo. Ale dobře, ten hlas zazněl a pak byli ochotní poslanci víc naslouchat tomu, že by tady nějaký zákon asi měl být, který by, dejme tomu, chránil spotřebitele. Ale cokoliv chrání spotřebitele, chrání zároveň i tu profesi, protože jí nutí chovat se profesionálně. A to si myslím, že o to šlo vždycky. Tedy realitní zákon nastavil ty standardy práce realitního makléře? Snaží se o to, nastavovat ty trendy, jak by to mělo být, nebo lépe řečeno nastavit alespoň podmínky pro to, co musí ten, kdo tu činnost dělá, co musí jaksi splňovat, zejména po té stránce vzdělání, potom i po té stránce, samozřejmě každý to ví, že se musí pojistit, tedy ochrany toho, když se splete, protože splet se může každý, jsme lidi. Není to o tom, že chrání podvodníky. Když někdo bude chtít dělat podvod v jakémkoliv oboru, tak ho prostě udělá. Víme to, že tak se stává, když lidi přijdou v případě obchodního případu o nějaké finance, dejme tomu v rámci nemovitostí, tak častěji to ku podivu nebylo kvůli realitním kancelářem, ale kvůli doprovodným službám, například i advokátním. Realitní zákon je v platnosti něco přes rok. Jak hodnotíte jeho účinnost? No, já si myslím, že se dá hodnotit poměrně pozitivně, byť máme, my jako asociace, tím myslím všichni, kdo kolem toho nějak něco dělají, to není, že by se hovořilo asociace tady je a ostatní k ní nepatřili. Ti, co k ní patří, tedy asociace, k ní má spousta různých výhrad a doufám, že se nám podaří lecos napravit, co tam je, ale já to vidím jako takový krok kupředu v tom smyslu, že něco vzniklo. A to něco je, už se budu asi opakovat, ale je něco, že povinné vzdělání, to se podařilo jaksi dostat alespoň do té míry, že ti, co to chtějí skutečně naplňovat a naplňují, neobávají se, nebo případně nechtějí se vystavit nějakému postihu, že by nenaplňovali literu zákona, tak si prostě doplňují buď vzdělání, nebo to, co je tam povinno, odbornou způsobilost, aby mohli podat vázanou živnost, aby mohli na základě vázané živnosti provozovat realitní činnost. To, co vždycky měly členy asociace povinné už léta letoucí, je profesní pojištění. To dneska mají všichni makléři jako povinnost, což si myslím, že zase je kroku kupředu. A to, že k té vázané živnosti jistě vedou různé cesty, složité i možná ty jednodušší, to se časem jistě podaří odstranit, věřím tomu. Asociace sama poskytuje certifikační zkoušky? Konkrétně asociace, její dceřiná společnost Informační centrum asociace, což je 100% dceřiná společnost, není to, že by to byl něčí biznis, je to prostě subjekt asociace, který v podstatě vykonává zejména vzdělávací činnost a zároveň máme i od Ministerstva pro místní rozvoj udělenou autorizaci pro výkon zkoušek, čili my jednak umíme a máme autorizace od ministerstva školství dělat rekvalifikační kurzy a zároveň můžeme dělat provozovat to zkoušení v rámci litery zákona opět tak, jak se má dělat se všemi autorizovanými osobami, které k tomu patří. Jsou zájemci o certifikaci připraveni ke zkouškám? No, to je dobrá otázka. Ne všichni dokonale. Prostě, ale to je tak jako v každé škole, že když lidi jdou ke zkoušce, tak někdo to jenom chce zkusit. Musím říct, že nejlépe jsou připraveni ty, kteří projdou naším kurzem, který je ten rekvalifikační, kde je teda skutečně všechno, co tam má být. Ten kurz není možné připravit někoho, a někdo to i tak dělá za den, za dva, na zkoušku. To možná můžu říct, jaké jsou otázky, odpovědi, jestli to tak někdo dělá, je to špatně, doufám, že to tak není, ale ten kurz je 12-denní a myslím si, i to je poměrně ještě limitovaná doba na to, aby se člověk stihl všechno naučit, ale protože aby to všechno pojal tak, aby to u té zkoušky zvládl dokonale. Samozřejmě zkouška se neznámkuje, je to otázka uspěl, neuspěl, takže ne každý, když to řeknu v uvozovkách, uspěje na jedna. Někteří lidé uspějí tak, že dobře, jo? Ale někteří také neuspějí. Nedá se nic dělat, prostě jenom všem, ale mohou jít znova na té zkoušce. Můžou se dopřipravit, jsme schopni všem říct, co se mají naučit, tak aby potom tu zkoušku zvládli.
Čili ta úspěšnost absolventa, aby dostal u vás certifikát na asociaci ze zúčastněných, zhruba tak kolik procent projde, kolik procent pošlete zpátky? Já to v procentech, to ne, že bych nechtěl, ale neumím to říct, ale řekl bych takových, no, 10-20% lidí se musí vrátit ke zkoušce. Prostě jednoduše ne každý. Jak, je to zajímavé, to, jak který běh, někdy přijde prostě 30 lidí a umějí to prostě, jak když bičem brzká, když to řeknu takto. A ne vždycky jsou to jenom ty zkušení makléři, někdy jsou to skutečně ti, kteří třeba do oboru chtějí přijít. Dneska to i v rámci té možná covidové doby řada profesí, jak si zavřela své pobočky, krám, když to řeknu takhle. A někteří lidé skutečně se pustí do toho, že tak dobře půjdu do revit a jsou schopni se to naučit neperfektně úplně. Někteří lidé úplně ne, ale je to možná spíš tím, že ne, že by nebyli schopni, ale někdy prostě je ta absence té praxe potom je způsobí to, že ti lidé prostě některé věci mají v té činnosti, běžné činnosti makléře malinko pomotané. Jo? Když si vezmete jen ten jednoduchý proces pro každého makléře, který to dělá pár let, tak jednoduchý proces od náboru přes nějaký uzavření zprostředkovatelské smlouvy, přes prohlídky nemovitostí, prověření klientů, až po to, že vlastně připravujeme nějaké smlouvy, když máte nějaké, zejména třeba, a dneska takových případů je většina, že si lidi berou půjčku, spolupráce s bankou, jaké prostě zástavní smlouvy, jak proč se něco dává do úschovy, proč je někde nějaký, jsou nějaké lhůty, než katastr zapíše a tak dále. To nám všem připadá úplně jasné, jednoduché, ale pro začínajícího makléře, který se to všechno jako učí a vrčí v rámci teda toho, těch přednášek, tak někdy v tom mají zmatek a pro mě třeba je důležité, aby hlavně pochopil ten princip, protože na druhou stranu, když pochopí princip, tak ví, koho se třeba zeptat, jak to má všechno probít. Když nepochopí princip, tak může dělat potom hlouposti a zvlášť, když by se na ten trh postavil sám, jako samostatný makléř. Vždycky doporučuji, protože začínají, začněte u někoho dělat, možná, že u něj zůstanete navždycky, ale určitě u něj získáte nějakou praxi. Potom se rozhodnete dál, nedělejte nikdy sami, když začínáte. Čili doporučujete tu pozici toho asistenta u realitního makléře? No, můžeme to nazvat jakkoliv makléře v realitní kanceláře, který se to nějakým způsobem tu praxi doučí na místě. Je to jak když přijdete z maturity, máte maturitu z nějakého oboru, ale pak když přijdete do praxe, tak samozřejmě ta praxe se chová nějakým způsobem. Trošku ta praxe vás hodí do vody jinak a vy se musíte věci doučit i z toho pohledu, nejenom z té škamny. Jste za přísnější certifikační zkoušky? Jednoznačně ano. Určitě. Já vím, že mě nebudou mít někteří makléři pro tohleto rádi, ale když se budete bavit s makléři obecně, tak každý řekne ano, profese musí být jako vykonávána poctivě, profesionálně, my všechno víme, ale potom u té zkoušky, když něco nevědí, tak se samozřejmě mají někteří i tendenci dohadovat, to tak není přece, to je takové, ale já si myslím, že o tom to je, že chceme, abychom tu profesi dostali výš, v zájmu nás všech, když jsme na tom trhu potom, tak aby lidi si vážili toho, že pracují s profesionály. A to je skutečně to důležité. Když tam bude někdo, kdo to bude dělat na půl plynu s tím, že to za mě dělá ten, to za mě dělá ten, nic o tom nemusím vědět, mi stačí, když vás jenom tady v podstatě uvedu do problému, to nestačí, podle mého soudu. Možná to někdo vidí jinak, ale já si myslím, že ten makléř by měl být schopen pracovat i v rámci té firmy samostatně a tam potom samozřejmě má tu pozici, kterou má mít nějakou určenou. V současné době lze splnit nároky, které nám klade realitní zákon na profesní kvalifikaci, nejenom tedy certifikačníma zkouškama, ale taky studiem MBA v realitní činnosti. Sledujete úroveň, obsah vzdělávání? No, ten zákon vám to umožňuje i jiným způsobem. Pokud máte vysokou školu a jste právník jako vysokoškolák, nebo stavař, nebo ekonom, tak také bez vlastně zkoušky odborné způsobilosti můžete nastoupit, protože nemusíte mít žádnou praxi, stačí vám tento diplom. Obecně řečeno si myslím, že to je trošku nedostatek, ale budiš, chápu, že tito vysokoškoláci jsou schopni rychleji se třeba některé věci v rámci praxe doučit, budiš. Ale jste už třeba doktor medicíny, který jistě
absolvovali medicínu, je schopen se naučit lecos, tak tam už vám nestačí tento vysokoškolský titul a musíte nějakým způsobem podle zákona postupovat tak, abyste získal možnost být teda zapsán na živnostenském úřadu v rámci vázané živnosti. Když zmiňujete vzdělávání typu MBA, v realitách nebo realitní, tak je to otázka zase úrovně školy. Je to stejně jako když vás někdo vzdělává v rámci odborné způsobilosti, v rámci rekvalifikačních kurzů, tak prostě buď ten kurz je dělán poctivě a správně, jsou tam odborní lektoři na každý ten obor, ti, kteří to mají umět, anebo to někdo dělá, takže třeba všechno učí jeden člověk, nemyslím, že to je správně. Ale to si každý musí zvolit sám potom, kde chce být vzdělán. A samozřejmě i v rámci dneska vznikajících institucí, a to nejsou čerstvé instituce, byly takové instituce už dřív, jen se třeba nechytly, otázka, jestli se tyto chytnou, jestli budou mít dostatek lidí, kteří tam budou chodit. Jo, protože učit se odbornou školu v rámci třeba MBA je důležitý. Spíš kdo to přednáší, kolik tam je lidí na to a jestli jsou to skutečně odborníci, jestli ti garanti, co to garantují, skutečně těmi odborníky jsou, asi to každý zkusí vyčíst, kdo jakou má praxi, kdo to nějakým způsobem vyučuje a podle toho tam jde, to není nic proti značce toho, kdo to učí, ale proti tomu, aby to fakt bylo kvalitní. Já když se něco chci naučit, tak přece nejradši půjdu na Oxford, když teda ne, tak půjdu třeba na Karlovu univerzitu, ta je taky úžasná, ale budu zvažovat nejenom to, že dostanu titul, ale to, že se něco naučím. A to jestli MBA vzdělávání toho či onoho institutu bude kvalitní, tak zaplať pámu za to. To se bavíme o té části realitního vzdělávání. Mm-hmm. Realitní zákon po tom roce a pár měsíců působnosti. Říkali jsme certifikační zkoušky, že byste zpřísnil. Dobře. Já bych spíš to viděl jinak. Zpřísnil to, jestli skutečně jsou všude vykonávány tak, jak jsou nastaveny. Mm-hmm. Aby to bylo správně pochopeno. Já tady myslím, jsou nastaveny správně. Jsou nastaveny poměrně správně, ale ten jejich výkon může být diskutabilní. Jo? To je jediné, co si o tom myslím. Mm-hmm. Zákon samotný. V čem má podle vás rezervy? To je na dlouhé vyprávění určitě, protože když se budete zase bavit s jednotlivými makléři, tak v něm každý bude vidět trošku nějakou jinou problematiku. Já řeknu jenom takový příklad. Často se diskutují rezervační smlouvy, rezervace, že vlastně zákon nějakým způsobem neřeší. On neměl ambice řešit jednotlivosti v obchodních případech. I ty systémy zajištění nemovitosti, že to řekneme takto, má každá firma svoje a nejsou úplně jednotné, takže nastavit to jednotně nikdy nebude asi jednoduché. Takže to můžou být ty rezervy, kde se může do toho zákona dostat něco, co by tuto věc třeba zjednodušilo, ujasnilo, nastavilo nějak jednoduše. Jo? Čili takových jako drobností tam jistě bude víc, nebo je tam víc, to my to víme, ale opět se vracím k tomu, že v těch principech si myslím, že nastavené je dobře, že tam je řečeno, že máte mít ve vztahu se spotřebitelem písemnou smlouvu o zprostředkování, pokud ji nemáte, tak ten spotřebitel potom nakonec nemusí plnit, čili není to o tom, že to musíte mít, ale když se to náhodou stane, tak máte vy smůlu. Takže doufujeme, že to bude tlačit lidi mít teď písemné smlouvy. A proč to chceme? Protože chtěli jsme, aby to v tom zákoně bylo, protože písemná smlouva narovnává všechny ty vztahy v rámci potom případného sporu. Je všechno jasné, protože když si něco dohodneme, jenom ústně, těžko potom u soudu dokazujeme, co je správně, není správně. Druhá věc je, že samozřejmě je mezi realitními kancelářemi řada těch, kteří jsou schopni začít prodávat něco, na co vůbec smlouvu nemají, to taky není v pořádku. A pak tvrdí, že ji ústně měli, takže nech je to písemně všechno kodifikováno. To si myslím, že je dobrá cesta. Že je dobrá cesta, že mají být lidé pojištěni, že mají se vzdělávat. No. Řekněme, ty základy tam jsou jednotlivosti, které potom řešme. A to už je o těch obchodních strategiích i firmy, jakým způsobem fungují, jak funguje provizní systém. To bychom se dostali daleko. Otázka je, jestli se chceme ve všem úplně svazovat. Já si myslím, že se tak úplně taky nechceme.
Samozřejmě ten zákon může být nakonec ve výsledku, a to by se nám líbilo, to se bavíme o nějakých vizích do budoucna, i nastaven tak, že řekne, že je tady nějaké povinné členství třeba v profesním sdružení, jako je asociace realitních kanceláří. Protože potom to, kdy státní správa do jisté míry naříká, že některé věci není schopná kontrolovat, bude na bedrech toho profesního sdružení, a já myslím, že to si už pořádek ve svých řadách vždycky bude schopno udělat. A to je to důležité. Tak to funguje třeba v Belgii a tam to je dokonale. To jenom pro kolegy, kolegyně, který teď právě začali náš rozhovor sledovat. Vy hovoříte o zákonném členství v profesní organizaci. Například, ano. Je to něco, co prostě u nás není podporováno. Obecně naopak se spíš hovoří o rozvolňování, aby přístupy do profesí byly snadné a podobně. A zase to je už potom jaksi v konfliktu vůbec se vznikem toho zákona, že ten svým způsobem omezuje ten vstup, protože říká dopředu, musíte mít odbornou způsobilost. Kdyby byl úplně volný, tak to bylo, jak to bylo předtím, že mějte si, co chcete, pak jste odpovědní za chyby obecně. Ale my si myslíme, že je důležité, aby tam ta odborná způsobilost byla a hned na to navazuje to, že kdyby tam byla i povinnost v rámci třeba povinného členství, jako to mají třeba advokáti, že do jisté míry tam to tak nastaveno je, že buď dělám advokáta, pak musím mít v advokátní komoře, anebo jsem právník a nejsem v advokátní komoře, to je jiná věc, tak si myslím, že by to zase renomé, a o to jde renomé profese výrazně pomohlo. Sledujete také jiné subjekty, které sdružují tu oborovou sílu? Máme tady komory. My letos slavíme 30. výročí, vy jste to zmínil na začátku. Za celou dobu já mám, řekněme to štěstí, i když vzhledem k věku tu smůlu, že u toho celých těch 30 let nějakým způsobem figuruji, tak za celou tu dobu vzniklo a zaniklo řada různých sdružení. Myslím si, že to, proč tady Asociace realitních kanceláří České republiky doteď je a myslím si, že dělá dobrou práci pro realitní kanceláře, jsem o tom přesvědčen, tím nemyslím bezchybnou, ale dobrou, tak je zejména proto, že ty principy členství a volby orgánů a všeho s tím souvisejícího jsou demokratické. Není to tak, že by se někdo někam dosadil, tam byl na věky. A to byl vždycky problém všech nových sdružení. A já se teď nechci žádného dotýkat, ale prostě a jednoduše je-li toto v nějakým způsobem principem nějakého společenství, tak to je vždy omezeno ve smyslu existence toho subjektu, protože to vede tak říkají, podle mého do pekel. V asociaci to tak není a proto tady asociace, probíhají tady volby, mění se vedení, všechny funkce, včetně té moje, jsou vlastně volené funkce a je to otázka jenom, jestli někdo kandiduje a je demokraticky zvolen. Aby jsme přiblížili fungování asociace pro někoho, kdo teď právě se rozmýšlí být členem. No fungování, stačí se přečíst stadovy, oni jsou celkem dlouhé, ale není to zase tak složité, prostě jednoduše členem, už jsem možná zmínil, může být kdokoliv od jednotlivého makléře přes menší až velké kanceláře až pro realitní sítě. Tam jsou nastaveny vždycky podmínky pro to členství a potom, co se týče té funkce, jakoby technicky, tak asociace má takzvané orgány, tím nejvyšším je valná hromada, což jsou vlastně všichni členi, když se sejdou jednou za rok, tak prostě mají možnost volit o čemkoliv v rámci programu. Pak je tam asociační rada, která je sedmičlenná a ta vlastně řídí asociace vždycky po dobu toho svého funkčního období, které je teď čtyřleté toším, jedno bylo tří, pak pětileté, vždycky se o tom hlasuje, jak to vlastně bude. Pak tady je kontrolní orgán, to je dozorčí rada, to jsou zástupci z každého regionu v republice, čili vlastně 14členná a ta má možnost jednak kontrolovat výkon činnosti, kontroluje i finance, aby prostě se s penězi nakládalo tak, jak se nakládat má. Zároveň i plní roli vlastně dozoru nad činností v rámci řešení stížností. Protože samozřejmě i na poli asociace se občas stane něco, že klient není spokojen s činností člena třeba, tak podá stížnost, tak dozorčí rada potom řeší tu stížnost a vyhodnocuje, jestli ten člověk
na kterou bylo podána stížnost, pochybili v rámci toho, jak jsou nastaveny naše vnitřní směrnice, například etický kodex a podobně, a stanovy. Čili to je tak ta základní struktura. Pak tady výkonný aparát, kterým patřím já jako v rámci orgánů, což je ten sekretariát asociace, když bych řekl takto. V rámci tedy těch případných rozhodčích řízení, pochopil jsem to tak, historicky asociace vylučovala někoho z členů? Ano, už se to i taky stalo. My tam máme takový sankční systém, kdy začíná to samozřejmě pro někoho možná směšným, pro někoho nikoliv napomenutím, přes i finanční možné postihy případně, když by se to opakovalo až po vyloučení, které když se zveřejní, tak samozřejmě pro někoho není příjemnou zprávou. Za těch 30 let, co žijete realitním prostředím, kam se ta práce realitního makléře, realitní kanceláře až posunula? Jak vnímáte ten progres? Určitě se profesionalizuje, to je jednoznačné. I když je to zase úhel pohledu. Byste se na začátku ptali, jak to vlastně všechno bylo na začátku. Uh-huh. Jak to bylo? Nebylo to, co dneska je úplně běžné, že si otevřete počítač a máte vlastně sebou přenosnou kancelář, tak svého času nebylo. Lidi všechno měli v notýskách a všechno si psali a taky fungoval realitní trh. Čili není to o tom, že by vše bylo závislé pouze na technice či papíru, když to řeknu, ale tehdy to taky fungovalo, dneska se vše do této míry hodně, řekněme, profesionalizuje v tom smyslu, že to klade větší nároky na schopnosti lidí ovládat jak technologie, tak i řadu předpisů, které se složit inovují a jsou složitější. Nový občanský zákonník, dneska zákon o realitním zprostředkování. Řada předpisů, ochrana dat, že jo, GDPR, strašák, AML, strašák. Prostě všechno to má vždycky nějaký reálný podklad, proč to vznikne, ale na druhou stranu to lidem do jisté míry komplikuje činnost a otázka je prostě, kam až ta komplikace zachází. A na to tady je takové profesní sdružení, aby se snažilo tyto věci dostávat na tu správnou úroveň a pomáhat zase naopak, na jednu stranu pomáháme spotřebiteli, aby byl spokojen s kvalitní činností, na druhou stranu realitním kancelářem, aby tyto všechny předpisy byly akceptovatelné a vykonatelné. Do budoucna. Realitní zákon je úspěch, asociace bez pochyby. Na kterém dalším úspěchu pracujete? Takhle teď se podíváme po tu pokličku do vaší jasně. kuchyně. Na čem pracujeme? Ono to je neustálý proces. Svého času asociace, a to už zase řada pamětníků si pamatuje, ale těch dnešních kanceláří ani neví, v podstatě měla svůj portál, který byl jedna, pak číslo dvě na trhu, když vše začínalo. Samozřejmě, nebo nevím, jestli to je, samozřejmě se dá říct, ale nějakým způsobem, když do toho trhu pak vstupovali další a další subjekty, kteří nabízeli služby, měli to jako svůj podnikatelský záměr a asociace není komerční podnikatelský subjekt, je to sdružení, dneska spolek, ale je to prostě profesní subjekt, tak se vlastně ten náš systém až tak úplně neudržel. Na druhou stranu víme, že to je něco, co realitní makléři potřebují, využívají, ať už jednotlivé systémy, vlastně nemá co jmenovat, ale každý je využívá dneska denně, tak jedním z našich cílů je přijít opět s novým nástrojem pro makléře. Ten projekt je teď rozběhnutý. Bez rozdíly barev dresu. Bez rozdíly barev dresu. Byť pro členy předpokládám, že to bude motivace i vstupu do členství. Uh-huh. Bude mít nějaké výhody třeba, ale nicméně bez rozdílu barev dresu, protože to je naším cílem. My nechceme mít jakousi bariéru proti kancelářím. V žádném případě. Pouze vyžadujeme, aby ti, kdo k nám jdou, plnili podmínky členství. Tedy chovali se profesionálně zejména. Prostě, jestli si, oni se k tomu zároveň zavazují, o to již jde, oni lidi řeknou prostě, že já se chovám, ale nepotřebuju. Teď když byl covid, nebo když se dělal zákon, tak jsme najednou viděli, jak se zvedají telefony od nečlenských kanceláří a ptají se, a to jsme byli rádi. Ale nicméně si říkám, tak nepotřebuju, ale najednou potřebuju. Mm-hmm. Když se něco děje, samozřejmě, neděje se každý den, protože vy obchodujete, makléři, všichni makléři obchodují, a
to, co dělá asociace, to je právě ten background, který vlastně dnes a denně oni cítí, až když se někam dostanou do nějakého problému. Ne dnes a denně v rámci své činnosti. Jste se tady zmínil o tom systému s přístupem realitních kanceláří, realitních makléřů bez rozdílu barev dresu. Hmm. Tedy mluvíte o nějakém MLS-ku, nějakém multi-listing systému. Není to jenom to, my máme jakýsi MLS systém, ono totiž... Protože to se tady pokoušelo celá řada subjektů a nebyli schopni se domluvit na relevanci těch dat, které do toho budou vkládat, tak aby ten systém měl vypovídající hodnotu, aby jsme tady měli ty jabka s jabkama, hrušky s hruškama. No, ono to bude v něčem malinko jiném. Technologicky není problém takovou věc udělat. To zvlášť dnes, to prostě umí řada systému. Problém je přesvědčit makléře, že spolupráce je výhodná. Prostě je výhodná. Samozřejmě k tomu někoho přesvědčit není tak jednoduché, protože v dnešní době, kdy je tak enormní poptávka a malá nabídka, tak já jako makléř, když seženu do nabídky byt, tak prostě bez spolupráce ho snadno prodám, tak se mi nechce ho nabízet někam do nějaké spolupráce. Máme vymyšlený jakýsi motivační systém, jak to udělat. O tom se nechci teďka vyjadřovat, protože bych rád, aby to, až to vstoupí na trh, tak aby to lidi oslovilo. A doufám, že to bude fungovat, protože o MLS jako asociace víme, když tady ani nikdo nevěděl, co to znamená. Protože my jsme na začátku té činnosti, to jste se možná taky vlastně ptal, co bylo. Bylo to skvělé, už mimo jiné proto, že jsme spolupracovali tehdy s USAID, čili s americkou podporou, která nám sem přinesla řadu informací, včetně spolupráce s NAR, což je Národní asociace makléřů ve Spojených státech. A v té době tam MLS fungovalo úplně na jedničku. Ale proč to tak bylo? Protože tehdy ještě neexistoval internet. A jenom MLS prostřednictvím jejich dokonale fungujících telefonních linek byl schopen přes určitý systémy modemů zpracovávat informace a pouze v realitní kanceláři jste byl schopen jako klient najít veškeré informace o tom, co se nabízí a tam taky dát svoji nemovitost. Čili to bylo unikátní prostředí pro vznik MLS. Tehdy pro ně zlatá éra. U nás to nešlo udělat, protože nefungovaly linky. My jsme to zkoušeli a nefungovalo. My jsme se pak pouštěli stočené kazety. Tehdy to byly ty kazety, ještě malé kazety. A na tom je to závislé, že tehdy to prostě bez toho ani tam nešlo obchodovat. Dneska v takových úzovkách se dá říct, že do toho vlítl internet, který se MLS stal do jisté míry nepřítelem, protože vlastně tu informaci o tom, co se děje, ta veřejnost získá i jiným způsobem, než pouze přes realitní kancelář. Nicméně na druhou stranu to je velký pomocník, protože umožňuje řadu dalších věcí. A takže já že se bavím v podstatě o portálu veřejném, který bude mít funkce, které pomohou ve spolupráci realitní kanceláří, tedy v rámci toho MLS, Multiple Listing Service, čili takový to nástroj, kde se budou umisťovat všechny nemovitosti členů i nečlenů, když budou ochotni v této věci spolupracovat, za nějakých podmínek a ty podmínky budou takové, že bude zajímavé do toho systému vstupovat, možná zajímavější, než rovnou jít na nějaký systém veřejný. Já jsem se jenom chtěl zeptat podle vaší představy, který údaje do toho multi-listing systému makléř má zadávat o té nemovitosti. Ono na tom severoamerickém realitním trhu to mají de facto z nějaké obdoby vyhlášky nastavený ty makléři, co tam musí dávat za informace. Tak u nás už jednotlivé portály v podstatě v rámci nějakých zákonných předpisů v podstatě taky vám do jisté míry už nařizují, co máte mi napsáno. Když vy budete psát inzerát, tak ho taky nemůžete napsat až tak úplně, jak vás napadne, co se budeme povídat. Čili ta základní struktura informace tam je daná, ale v rámci vnitřního sdělování samozřejmě tam může být další informace, včetně toho, jak si dělit provize, co o té věci už vím, nevím, co mohu sdělovat, nebo naopak vylistovat tam proto listing, čili nabízet česky nemovitost,
kterou někdo třeba nechce veřejně nabízet. Někdo chce třeba prodávat hotel, ale nechce, aby se rovnou někde hlásil a tady ten hotel je na prodej, protože mu třeba odejdou bez jediné zaměstnanci, protože se budou bát, co se děje. Čili jsou samozřejmě i neveřejné nabídky. To MLS má řadu výhod, má-li být využíváno pro makléře i pro spotřebitele, takže lec, který spotřebitel, nebo prodejce jako takový, nebo pronajímatel, může usoudit, že je výhodné spolupracovat s tím, kdo je zapojen do tohoto systému, protože to umožní ještě lépe realizovat jeho zakázku, třeba za víc peněz, než by udělal. On také klient v obdobných systémech vidí úspěšnost makléře, podle jeho úspěšnosti si potom makléře má možnost srovnat s konkurencí, vybrat, najmout si ho na zakázku. Který makléř je pro Jana Borůvku, sekretáře Asociace realitních kanceláří České republiky, jeho pohledem úspěšný? No, já to řeknu obrácně, kdo podle mého není ten jednoznačně úspěšný, je ten, který si zaplatí pouze tu reklamu, že bude vidět. Je to sice hezké a řada systémů to i v zahraničí nabízí, když se tady zaplatíte, tak hned vás nabídneme k tomu, abyste realizoval tu zakázku, tak tam tak to podle mého soudu nestojí. Ten úspěšný je ten, který má řadu dobrých referencí, protože lidi správně obslouží, je schopen realizovat hodně zakázek, ale zase těžko se hodnotí, znovu srovnává makléř se zakázkami v cenách třeba z regionů severočeských a z Prahy. Tam bych se já spíš koukal na počty zakázek, než na tu sumu, kterou to vytvoří, protože tady já můžu udělat zakázky dvě a budu lepší než v tomto smyslu v rámci teda svého příjmu, než klient, který teda realizuje zakázky 10 třeba někde jinde. Vždycky bych to hodnotil podle tohoto kritéria. Já za sebe vždycky budu koukat taky trošku na to, když budu vybírat pro sebe makléře, jestli má nějakou praxi, prostě, jak dlouho na trhu je. Ty mladí makléři jsou úžasní, ale nech tu praxi získávají v kanceláři a pak koukám samozřejmě i na tu kancelář, která ho vede, a to mě zajímá. V realitním prostředí u nás běží celá řada takových těch poměřovacích soutěží, kde máte možnost získat titul v profesi v oblasti. Vnímáte, kultivují trh, něco nám nastavují, mají nějakou vypovídající hodnotu? Tak určitě v nich musíme umět číst. Je to prostě marketing. Když se chci zúčastnit nějaké soutěže, tak do ní jdu s tím, že chci uspět. A když si přečtu podmínky nebo zjistím podmínky té, které předtím soutěže, tak asi do toho nepůjdu tehdy, když tím kritériem bude, já nevím, třeba, že počty, když vím, že já těch počtů mám méně, ale mám zisky, naopak, když tam budou obráceny, vracíme se k tomu, o čem jsme se bavili. Já si myslím, že to určitě kritérium je, protože sám jsem třeba v porotě jedných z těchto soutěží a musím říct, že se to postupně i v rámci výkonu tohoto systému poměrně zpřísňuje, hledají se cesty, jak vyhodnocovat ty, kteří soutěží. A ti, kteří soutěží, musím říct, se zlepšují. Asi vidí, co je od nich žádáno, čili pak možná není nezajímavé pro klienty, jak si brát v úvahu, že někdo vyhrál tu či onu soutěž. To si myslím, že nějaký si smysl má. I když samozřejmě jsou kanceláře nebo makléři, zejména třeba v menších lokalitách, kteří prostě mají stálou klientelu, výborný jméno, takový soutěží se nezúčastňují a já bych za nimi vždycky bez obavy šel. Kde podle vás bude realitní trh a realitní prostředí za 5 let? Kouknem do té křišťálové koule, ono to je těžký vždycky. Ano, velká křišťálová koule určitě bude velice a významněji ovlivněna technologiemi, jednoznačně. Budeme mít k dispozici víc dat, budeme s tím umět pracovat, doufujeme, že se makléři budou učit s nimi pracovat, aby je dokázali vyhodnotit a použít v rámci své práce. A tak to vidím já, no. Je to těžké, 5 let je strašně dlouhá doba, když si vezme 5 let zpátky, tak skutečně ten pokrok, zejména technologický, byl absolutní. Uh-huh.
Jo, čili prostě to, co před 5 lety vůbec někomu nedávalo, si myslím, mluvíte o MLS, MLS tady se řeší, ale dneska každý tuší, co je MLS, dokonce to je i v rámci různých právě zkoušek se řeší, víte, co to je MLS, před 5 lety by vás nenapadlo se někoho ptát. Bude makléřů ubývat, přibývat? No, my jsme si mysleli, že v rámci zákona o realitních zprostředkování se stane to, že někteří makléři, kteří to tak dělali na půl plynu, z trhu odpadnou. Ta čísla, která dneska slyšíme, tomu moc nenasvědčují. Zřejmě to bude chtít ještě nějakou dobu, ale já si myslím, že s tím, jak se skutečně ten tlak na tu profesionalizaci tady vidíme, tak k tomu docházet do jisté míry bude a bude méně makléřů. Doufujeme, že kvalitnějších. Já tomu věřím. V současné době ten počet makléřů, kteří jsou přihlášení činnosti? No, ministerstvo hovoří o tom, že jich je nějakých 10 až 15 tisíc, říkám až, protože tam se kříží to, že někdo je makléř, zároveň je v rámci firmy a podobně, ale ten počet je poměrně vysoký, stále v podstatě velmi obdobný tomu, jak byl předtím, než začal účinkovat zákon. Priority Asociace realitních kanceláří České republiky, střednědobý výhled. Tak to už není těch 5, ale to už jsou ty 3 roky. Já si myslím, že bych spíš hovořil o těch 10 letech. Ta priorita je opravdu dbát na to, aby nevznikaly předpisy, které budou činnost komplikovat nesmyslně realitním makléřům. Pokud budou vznikat takové předpisy, které budou makléře nějakým způsobem směřovat k tomu, aby vykonávali činnost správně, profesně správně, legálně správně. To je asi v pořádku, ale aby nekomplikovali zbytečně. Za tu dobu, co asociace existuje, těch předpisů bylo řada. Řešilo se prostě, protože pod námi jsou i třeba dražebníci v nemovitostech, tak zákon o veřejných dražbách. On toho je spousta, o tom se až tak třeba nemluví, ale dneska to, co dříve bylo skoro tabu, že bude nemovitost nějaké aukce, spíš to bylo o tom, že prostě dražba, aukce, to je všechno spíš, že někdo už je v nějakým snázích. Dneska tyto formy mohou být až jaksi vyhledávanými způsoby dosažení vyšších jakoby třeba zisků z té nemovitosti pro toho, kdo prodává podobně. Ale to všechno je omezeno nějakými předpisy a já si myslím, že úlohou profesního sdružení jako asociace je právě dbát na to, aby když ta opatření, která vznikají někde, řekněme, v úřadovnách ministerstev vznikají trošku za stolem. To se může bavit i třeba o oceňování nemovitostí, o cenových mapách. Toho je spousta, to lidi spousta ani nevědí. Vy jste tady zmínil aukce. Já na prvním školení o aukcích jsem byl před 3,5 lety a to školení bylo poloprázdný. Dneska je to jeden z těch trendů, z těch moderních in termínů aukce, dražba nemovitosti. Jejich typů je celá řada. Já, když jsem začal listovat někde v Google až 50-60 typů různých aukcí a forem licitace. Jak vnímáte tenhle ten nástroj prodeje nemovitosti? Nepůjdu do detailu teďka, to nemá cenu, sám říkáte, že těch forem je spousta, ale já se domnívám, že ten způsob jakési soutěže, zvlášť je-li předem avizován, že může nastat, či rovnou je tak nastavený ten obchodní případ, tak prostě umožňuje prodávajícímu dosáhnout vlastně nejvyššího zisku na trhu. Prostě a jednoduše kupující rozhodne, kam až je ochoten jít, a prostě dostaneme se k jakési tržní ceně, řekněme. Samozřejmě může to mít různé další konsekvence a může někdo namítat, že tak to úplně není, ale já si myslím, že do jisté míry ano. Čili je to legitimní nástroj, jak dosáhnout dobré dělán, ceny pro dávajícího? Je-li dělán legálně, správně a eticky, tak ano. Výborně. Máme tady ještě jedno téma, AML. Ano. Anti-money laundering, já vím, že jsem zaznamenal v sociálních sítích, že probíhají nějaké aktivity, jednání, tak aby byly rovné podmínky samoprodejci a realitní makléři, aby splňovali ty samá kritéria, aby dělali ty samé věci, co se má dělat z pohledu zákona o AML.
AML, český praní špinavých peněz. Co to jsou špinavé peníze? Souhlasí někdo s tím, že mají někde vznikat? Já myslím, že kohokoliv se zeptáte, tak řekne, že nesouhlasí. Jestliže vznikají peníze z drog a vaše dítě se stane drogově závislým, tak budete první, kdo budete kritizovat prostě tuto formu, jak si čištění peněz, řekněme, protože jde o to, že vzniknou peníze a ty se musí nějakým způsobem někde tak uplatnit, aby prostě nebylo zřejmé, že vznikly touhletou formou. A těch způsobů je víc, to není jenom drogová závislost, drogy a podobně, ale obchod s bílým masem, je toho spousta. Čili všichni budou, myslím, jednoznačně, kdo s tím takto neobchoduje, pro, aby toto bylo potíráno. Samozřejmě ty způsoby, jakými k tomu, jak si se dochází, jsou různé. My jsme toto řešili, asociace je členem CEPI, což je asociací se sídlem v Bruselu, asociace realitních společností, a řeší se to léta, protože ty předpisy vznikají tam, to si nikdo nevymýšlí tady v České republice. Ty předpisy vznikají tam a já neříkám, že to je dobře nebo špatně, prostě vznikají a musí je akceptovat všichni členy Evropské unie. A řešilo se tam řada věcí, například samozřejmě řešíme i to, aby to nezatěžovalo subjekty jako realitní kanceláře nadmíru nutnou to, co musí naplňovat. Jo, protože když se dostaneme do extrému, a tak to některé kanceláře mohou cítit, tak se jaksi z realitních kanceláří v rámci jejich činnosti stávají zároveň detektivní kanceláře, ale třeba nemají ale už ty nástroje, jak to naplnit úplně, prostě nemají přístup do databází, do kterých by mohli mít, když mají podává hlášení. A když se vezmu historicky, jak u nás nabíhal ty předpisy, tak i jak si ta informovanost z patřičných míst nebyla tak dokonalá, jak třeba je dneska. A samozřejmě dochází k tomu, že řada kanceláří s tím může být nespokojená, že proč já vlastně musím pro to všechno dělat, když někdo si to bude prodávat sám, tak nemusí. Ještě včera to museli dělat jenom společnosti a nemuseli to dělat jednotliví makléři. Dneska už to musí vlastně jakoby se do toho systému zařadit i jednotliví makléři. Je to určitě postup jaksi hnán tím, že se hledají cesty, jak odhalit skutečně to praní špinavých peněz. Že to není vždycky úplně šťastně řešeno, je jiná věc, a že se hledají cesty, jak možná přinutit třeba realitní kanceláře, aby to dělali, že je bolestivý. Tomu se samozřejmě taky budeme snažit bránit. To je jednoznačné. Říká Jan Borůvka, generální sekretář Asociace realitních kanceláří České republiky. Moc krát vám děkuji za věnovaný čas. Já moc děkuji za pozvání. Určitě budeme mít příležitost se opět setkat při dalších rozhovorech. Sledujte naše profily, jak tedy Realitního týdne, tak profily Asociace realitních kanceláří v sociálních sítích. Moc krát vám děkuji za pozornost a loučím se s vámi, váš Miro Babka.